Zdravíčko, v minulém díle jsem si vyráběl Cursed Earth, abych mohl mít nějakou šikovnou mob trapku. Taky jste mi tam napsali některé rady k tomu, co se dělo. Za prvé Milan 77CZ upozornil, že vykopat enchanting table se dá prostě krumpáčem a chyba byla, že jsem to kopal matokem, který zřejmě systém považuje spíš za lopatu, tudíž se rozbil stolík. Takže to je easy. A pak Lukáš Bony psal, že by se dal uran obejít tak, protože jsme se dostali k tomu, že když chci ten rychlejší jetpack, level 2, hardnet, tak tady někde je schovaný uranium 238. Uranium 238 se dá udělat z uranového bloku. A uranový blok se dá složit z uránia, což nám nepomůže. A dá se vyčizlovat, ale ne z jiného bloku, ale z něj se čizlují ty jiné bloky. A idea byla, že by se udělalo. No, evidentně, ale jinak ten uranový blok nejde. Takže když si dáme třeba uran ingot. Jo, takhle, že bych vlastně odlil uranový blok z toho, co bych rozpustil uran. Že bych rozpustil v Tinker's Construct peci uran. O to šlo. Když se podíváme na ingoty, ty se dají skládat z nuggetů, dají se rozpouštět a tak dále, smeltit, ale nedá se z nich, když dáme usage, tak se dají rozemlít. Dají se roztopit a to je všechno. Složit se z nich blok nedá. A když bychom dali použití molten urania, tak se z něj dá odlít ingot a nugget, ale nevypadá to, že by z něj šlo odlít kostku. Ale zkusím to každopádně, ale myslím si, že to nepůjde. Takže uranová ruda, uranium. Asi jsem ho hodil někde zde. Pokud vůbec, jo, něco tu je, že jo. Takže pokud se to zdvojnásobí, tak by mohlo stačit 5 naházet sem. Pokud to vůbec půjde rozstavit, hele, nepůjde. Takže v peci to nerozstavím, ale zdálo se, že se tam dá rozstavit ten výsledný ingot. Takže uranium můžu ho rozemlít, můžu ho takhle s tímhle spojit do urania. V kompresoru z toho můžu udělat jeden ingot z jednoho, ale z pulverizeru získám dva a pak je můžu, doufám, jo, rozsmeltit. Takže zkusíme to v něčem namlít. Co tu máme? Pulverizer, no výborně. Takže bych namlel asi na 10 prášků, jestli dobře počítám. Kam to šlo? Jejda, on to přepíká, to nevadí, vlastně na ingoty a ingoty rozpustím, to neva. OK. Tohle všechno jsme, myslím, řešili. Další věc v plánu je si udělat nějaký už trošku místo, do kterého bych vysypal orečka, které mi natěží želva a ono by je to automaticky zpracovalo. Takže jednak trubku s nějakým filtrem, abych si vybral, co chci zpracovat, a pak nějaké základní rozemletí na prášky a rozstavení na ingoty, pravděpodobně. Takže tady máme 5 ingotů. 8, já jich potřebuji 9, že? Ještě, jo, ještě bude. Dobře, pravděpodobně mě to zabije nakonec. Budu tak dlouho blbnout s tím uranem, až se mi podaří si dostat do inventáře ten špatný uran. Ale to už je hold riziko podnikání, což mi připomíná, takže jich budu potřebovat. Jo, dají se tam dát 6, takhle 9 snad, jestli to půjde odlít do bloku. Což mi připomíná, že bych si chtěl udělat, abych si zálohoval XPčka, takže si udělám drain a barel na to. Takže když si dáme, myslím, že to je drain, že jo? Jo. Drain je easy z Iron Baru, to dokonce asi mám.
Cauldron, stýly a pressure platey, takže to moc ne. Cauldron mám, stýly bych měl mít taky, takže tam bude pravděpodobně o ty pressure, což jsou dva železa a potřebuji dva. Myslím, že jsem je dokonce někde mám asi vyrobené, ale neva. Budíš, oj, uklep, tak vyrobíš mi ho, jo. Takže mám drum a kam si ho dáme, kde si budu sypat XPčka. Nějaké místo, dám si to třeba tady do země. No, jasně, to bylo chytré. Takže drum a draina. A nic. Ha, no proto. Takže se vyházím XPčka, než začnu manipulovat s uranem. Pro jistotu. Tak. Takže co tu máme? Vzniklo nám 9 ingotů a když se je pokusím vypustit, tak to nejde. Jo, jo, takže z nich takhle z uranů kostku odlít nelze. Odlijeme tedy ingoty 3, 6, 8. Ale tudy cesta nevede. Takže takhle s uranem to nepůjde. Budu muset opravdu udělat ten... Myslím si, že budu muset udělat opravdu ten reaktor z Industrial Craftu. Tak. Další věc... Co jsem neukazoval, zajímavou věc jsem si vykraftil. Fluivac. Z thermal, Fluivac asi. Z thermal expansionu. Pump fluids into and out of compactable containers. Nabíjí se to v nějakém nabíječce, jo, v kapacitoru například z Ender.io. Teď je to nabité. A je to věc, která... Tady máme... Zrovna tank, který je plný. Já to asi nebudu mít jak ukázat. Mohli bychom to zkusit nahoře, jo. A ještě nevím, no, dobrý, jdeme. Přišeráci, nikde nikdo. Zapnu si mapu pro jistotu, nikde nikdo. Tak, když vlezeme sem, ono to má dva režimy a teď si nepamatuju, jak jsem si to nastavil asi. To bylo thermal expansion, jsem říkal. MNST Tinkers. Aha, tak tady to dokonce nebude. Tools taky ne. Vaila to nebude. Streaming jetpacky. Ne, ne, ne. Movement. Tady to taky není. Takže Altbus. To je Industrial. Key Control. Sprint. Taky ne, sakryš. Káčko to bude asi teda. Jo, mění se dva režimy, jo, modrý a oranžový. V modrém režimu je to, myslím, že to vypouští, zkusíme. Dá to tam, nedá lávu, takže opačně. Čím jsem to přepínal, jsem říkal káčko, jo. Takže teď mám u sebe fluidvak a mám u sebe tank s lávou. On může být i tady, ale dáme si ho přímo do hotbaru, aby jsme viděli, jak je na tom. A teď by pravý klik měl z toho tanku vlastně vytahuje to, co v něm je. Jo, už je tady jenom 8000. A opačně, když si to přepnu do toho modrého režimu, tak zase můžu tu lávu sbírat a cpáry do tanku. Nejenom lávu, vodu, jakékoliv tekutiny, jo, záleží na tanku. Když se jeden tank naplní, tak to pak pokračuje a plní to i další, který máte v inventáři. Takže normálně bych si ten tank tady musel postavit a kyblíkem do něj neustále házet. Takhle tank nemusím nikam stavět. Mám ho prostě v inventáři. A jenom pomocí tady téhleté, tohoto zařízení si vlastně můžu naplňovat a vyprazňovat. Takže mám teď plný 16 000 skoro tank lávy. Takže takové celkem užitečné zařízení pro práci s tankem, které jsem neznal, objevil jsem ho víceméně náhodou v
thermal expansionu. Tak, to by byla novinka. A teď si dokraftím ten jetpack. Myslím si, že mám všechno. Tady mám teď novou bednu s takovými různými technickými věcmi. Myslím si, že měl mít vše, takže zkusíme se na to podívat. Jak jsem na tom s jetpackem Ledstone-ovým. Takže budu potřebovat Ledstone-u hodně. Baterku, ten leather strap, takže baterku, leather strap. Pak je tam nějaký, jo, to bude ten, takže to všechno mám. A na tohle ještě budu potřebovat Redstone Reception, Flux Dusty, s tím dynamo budu muset nejdřív asi vyrobit, ježiši, Redstone Transmission, Copry. Dobře, takže si vezmeme tohle, vezmeme si oba druhy, vezmu si Redstone chipset, co tam ještě bylo tady z těchto věcí, jo, Flux Dusty tam byly, tak možná a zkusím, jestli mi to dovolí vyrobit si ty dva tyhle Steam Dynama, jo, dovolí, takže to bych měl, Steam Dynamo dvakrát. A teď z toho by mělo jít tohle, ale nelze, neboť Redstone, LED mám, Reception Call mám s tím dynamo, takže co nemám, Redstone mám, LED mám taky, Reception Call, takže něco možná jenom neumí, tak si to nechám nakreslit a zkusíme to. Budu potřebovat, to teďka vyrábím, jo, ty trysky, takže budu potřebovat stejně dvě, všechno dvakrát. Takže takto, dvě tyhle, ledstony, zlatá věc a jo, takže dva trastry, paráda. Co tam ještě zbylo, tohle ne, to už je všechno pryč, dobře. A co teď, už mi to zkompletuješ, pořád ne. Takže si to opět namaluju a jeden, jo, tam bude problém s tou baterkou, protože ona se nabíjí a to on neumí většinou automaticky tam dosazovat. A olovo a mám jetpack, tak si ho nabiju. Úžasných 25 000 RF, to půjde rychle. A vyrobím si Rogalo, protože tenhle jetpack má nějakých 12 sekund letu, nebo kolik jsem to minule počítal. Takže to bude chtít Rogalo k tomu. Případně by se dali ještě ukraftit místo diamantových, na čem to viselo, Traveler skřidilka, abych měl pomalé snášení k zemi. Trefil jsem je, ne. Oh, tady bude, aha, botaniácký komplikátor. Bronze Ender, to je všechno jednoduché, ale Sojourn, Sash, Towncraft, Impregnated, no Massacre, wow. Tak to hledá, že by jsem nějak ve spolupráci s Lexonem, který rozděl botaniu a magické mody. Tady ani nevím, jak odmítá to ukázat Boots of Traverse, nevím ani, jak se získávají. Jo, Impregnated, no, tak to myslím, že ani Lexon se do toho nebude pouštět, i když Sojourn Sash asi bude chtít, takže to bude ještě veselé. Takže ne, tudy cesta nevede, křidelka nebudou. Tady jsou ty boty. Takže nikoliv. Naštěstí, co jsem se díval, tak aspoň ten glider zůstal použitelný rozumně. Jenom kůže a tyčky, takže to je v pohodě, to bych měl mít. Vezmu si kůže. Nebo ne? Nebo jsou někde jinde? Kůže, košky. Sbírám, vykupuju, řežu. Tak to možná moc kůží ani nemám. Nahoře jsou krávy, tak to není jako žádný extra problém. Jo, 30 kůží, to půjde. Nějaké dřevka tu mám tež. Kolikže jich tam je třeba? Jedno a ještě dva, čtyři, pět. Pět tyček budu potřebovat. Dřevěná krize, dřevo jedno,
A nemám dřevo. Tady mám uhlí připravené pro nacpání želvy, tak si ho vyhodíme. Nějaké to dřevo. Dubové ideálně. Takže, ale dřeva uděláme nějaké ty dřeva. A říkal jsem, že asi pět tyček, to nevadí, to se nestratí. Tak, takže teď kamí vyrob mi dva vingy. A spojí je do jednoho hang gliders open bloku. Tak, to si myslím pravím nějak. Jo, teď jsem to aktivoval. Teď to schovám, teď to aktivuju. Jo. Dobře. Jetpack patří sem, předpokládám. Hover mám nastavené klávesy, mám. Teď mám hover a já můžu hover vypnout, protože mám engine se vypínačím. To mám nějak zas jinak teďka všechno. Jo, teď jsem umístil vtipně. Takže glider na záda, jdeme zkusit si zalítat teda. Co to udělá? 98, 97, tak to vydrží díl než 12 sekund, to jsem nějak špatně počítal. To není taková hruza. A můžu letět. Můžeme se podívat aspoň, když mám teď jetpack, no to jde zrychlit, že? Jo, když mám jetpack, můžeme se podívat na vesničku někde. Sněžnou. Tak to půjde. Do Netheru se to hodí na dobývání Glowstoneů například. Pouštní chrám, ten jsem vyroupil, vrby, ostrovy, vesnička bude pravděpodobně tady. No, načítání čanku není zrovna. Tady je nějaký Enderman. Něco mu dělá sníh, nebo proč tady takhle blbne? Teď jsem ho naštval. Tak, sněžný biom. Různé podzemí a tak. Kde je ta vesnice? Asi tady někde předpokládám. Takže to se dá, s tím se dá cestovat docela slušně. Minimálně na jakoby dlouhé trasy. Tady je podzemí věc. Je to docela šikovné. S minimem paliva se dá udělat velká paráda díky tomu rogalu. Tak daleko ne, to se mi nezdá, co to tady je za efekty. Fíha, dělí jste to tam dole. Co to tu dělá, co to tu je? Tady je ta noda, co? Hungry Note. Právě mi došlo. Tak tam nechcem. Ale udělám si tu waypoint, abych se varoval asi. Udělalo to waypoint? Neudělalo. Jo, udělalo. Tady tak nahoře, ale budíš. Jo, vesnice je opravdu tady. Ona je trošku dále, než jsem myslel. Ale je moc hezká. Jak je sněžná, tak je celá z ledu a sněhu. Tady bude nějaká asi kopec, když tu jsou takto zvířata. Ve vzduchu. No jo. je ovce zabudovaná. O, podzemí. Takže je tu ten, je tu opuštěný důl, kdyby něco. Sákryš, kde to je? Bloudím, bloudím. Já si myslím, že někde tady. Podívám se do kontextu celkové mapy. Jo, tady je vesnice vidět. Už pomalu zapadá. No jo, tady ten důl je vidět, ježiši. Tak asi to vzdám, už jsme tam skoro, co? Tak to už tam doletím do vesnice, když už jsem tady. Tady je taky vidět důl. X-ray. Cheating. A už jsou tu vesničani.
A už jsme dokonce nad vesnicí a políčkama a tak dále. Já jsem si ji zabavil, zaznačil, že by. Ale nemá zamčené vlastně nic, takže by měla být OK. Vesničanů je tu dost, to je další věc, co chci udělat. Totiž nějaké vesničany si přivést a zahájit chov vesničanů, abych mohl obchodovat s emeraldama. Tady někde je šikovný docela skleník, slušně vybavený, kde jsem vylutoval nějaký matroš. Teď se dívám, že už je to tu nějaké slabší, tady je víc, tam myslím v tom druhém to bylo lepší. Mulberry bush, tu je určitě věci, o kterých netuším, jak jsou úžasné a skvělé. To je všechno vít, jasně. Tady to nikdo se o to nestará. Tady je strawberry, tady je ginger, cantaloupe, OK. Takže taková sněžná vesnice tu je, kdyby něco. Tady je ten další skleník, který taky už, no, je trošku líp na tom. Ale asi se o něj nikdo moc nestará. Takže letím zase domů. Ty jo, tak to je hora teda. To jsem myslel, že ji přeletím. Wow. Hustě. Y140. Y150. 160. 170. Ty jo, to je kopec. Furt jo. 200. Tak to je fakt vysoká hora. Tady jsou mraky už. Kde je doma? Tady je doma. Takže můžu tady, doufám. Doufám, že už tu nic vyššího nebude. Zmenším si mapku, ať vidím trochu, kam se řítím. A můžu letět domů. 500 metrů. Nad mraky a vůbec. Takže další věc bude přinést si nějaké vesničany, začít si je množit. K ním si chci postavit trading station, se to myslím jmenuje, zařízení, které umožňuje z jednoho místa tradovat se všemi okolními vesničany přehledně a začít teda nějak emeraldy a tak dále, uvidíme, co nabídnou. Já jsem nikdy moc 1.70 s vesničanama nepracoval. Já jsem hodně si užíval těch 1.8 a tam mají konkrétních několik vlastně obchodů, kdežto v 1.70 je to nějaké víc náhodné a více možností obchodu tam jsou. Houbička se zjevil. 250, zatím se zdá, že letím nad nicotou sice. Už pomalu něco. Můžu zrychlit? Můžu, ale budu rychleji klesat, myslím. Tak už jsem skoro doma. Už jsem nad svojí vodou pomalu. Výška 150. Jo, už jsem tady. Co to tu je za kruhy? Co to je? To neznám. Je to je pod vodou. To jsou takové ty bubliny a z nějakého materiálu pod vodou, že jo? To není meteor, myslím, ne? Abyssal stone, jasně, to jsou takové ty bubliny vyvřelin. Kde to jsem? Jo, to jsem doma. Tak jo. Tam je Enderman, nebo co to tam vidím? Ne, dobré. Tak jo, takže to byla ukázka. 28% z jetpacku. Já myslím, že jo, do Netheru to bude stačit na nějaké ty, na Ghasta, nebo na, když Ghastovi se blbě uhýbat, ale jo, asi bude stačit na Ghasta, na Glowstone a tak dále. Ještě si pak k tomu asi dokraftím teda plát, abych měl lepší brnění s tím jetpackem. Ale to už můžu mimo kameru asi, kde ho mám? Jo, na sobě ho mám. Tak, nechám si ho nabít. Další věcí ještě, kterou si vyrobím, bude... Pohrajem si s těma Unstable Ingotama. Naštěstí ten recept na Unstable Ingot nespřísnili, takže pořád se vyrábí diamant a iron. A já si chci udělat Builder's Wandku.
Ta se dělá, myslím, z jednoho. Jasně, obsidian a jeden unstable. Takže si to nachystáme. Jeden obsoš, diamond, diamant, jak to bylo? No, to víme, ale abych radši se dozvěděl, jak ho vyrobím. Diamant a železo, aha. Železo a diamant. Železo, diamant a unstable ingot. Vrátím ty kůže, si trošku aspoň zase udělám místo. Unstable ingot, aktivovaný, teda Division Sigil, aktivovaný. Tady vyházíme ty technické zbytky aspoň trochu. Dobře, tak. Takže bude sranda, to se myslím musí dělat v normálním kraftáku, co? V obyčejném, takže ještě si udělám obyč crafting. Jak jsem na tom se dřevem? Já jsem to všechno převedl na ty styky asi. Tak, obyčejňácký crafting table. Položím si ho třeba zde. Když to vybuchne, tak mi to odbachne XPčka, aby to bylo zabavnější. A teďka vyrobím ten ingot a pak tam vrazím ten obsidián, jo. Jo. Tak doufám, že jo. Tohle zmizí, Division Sigil zahodím, vezmu tohleto. Tak pojďme. Poho. Takže máme Builder's Wandku. OK. Takže teď můžu nahoře pořádně nebo kdekoliv dělat pořádné stavby, pravouhlé, rozšiřovat je snadno. Takže to by byla další věc. No a to bude tak asi všechno pro dnešek, se dívám. Příště snad, nebo teďka totiž přemýšlím, kudy se dále vydat. Doteďka mě docela táhla ta želva, že jsem měl cíl želvu a tím pádem jsem postupně si vyráběl všechny věci, které jsem na to potřeboval, abych tu želvu vyrobil. Teďka takový táhnoucí cíl nemám, takže budu hrát asi víc do šířky. Budu si prostě postupně teď vytvářet takové ty základy, abych měl dostatek materiálu a všeho na to pokračovat dále. Takže teď budu dělat asi různé farmy, zařídím si přísun dřeva, přísun, jo, už vím, co budeme dělat příště, ještě taky vycraftím si. Takže tak, budu si chtít udělat, podívám se na AgriCraft, protože asi bych si udělal na základě, abych měl Blaze Powder, případně z toho Blaze Powderu jde složit Blaze Rod, pokud vím, tak Cinder Pearl. A Cinder Pearl se dá vyrobit, vyšlechtit z kaktusu a red tulipu pomocí AgriCraftu, takže já bych si zkusil, pak se musí na písku to provádět, takže bych si zkusil vyšlechtit si vlastní semínka Cinderpearlu a rozjet si vlastně těžbu Cinderpearlu a pak bych zkusil možná i vyrobit si ten Phytogenic Insulator, který mi tam někdo, bohužel už nevím, kdo v nějakém z předchozích dílů doporučil z Thermal Expansionu a to by měla být v podstatě kostka, která jakoby zprůmyslovává kostka, která zprůmyslovává jakoby výrobu kytiček nebo rostlin, dá se v jedné kostce v podstatě místo políčka a kde to sklízíte, tak máte kostku, kde dáte, myslím, že semínka a ona z toho jakoby vyprodukuje ten výsledný produkt.
Tak, teď jsem se zamotal. Jo, výsledný produkt, kytka a tak dále. Jo, takže pravděpodobně možná příště budeme šlechtití tady tu věc. Semínka si asi seženu za kamerou, abych měl ty správné dvě výchozí a pak si ukážem, jak se v Agricraftu mutují dvě semínka dohromady nebo tak něco. Uvidíme. Takže se mějte.